Zdravím všechny, dneska se podíváme na novinku od značky Spexna Arms a nebude to nic jiného než samozřejmě nové kalachy řady Core. Samozřejmě AKčko je půjčené z obchodu Action Shop, takže děkuju moc kluci. A jak už to tak bývá zvykem, povíme si nejdříve úplně základní informace. Celý název této repliky je Spexna Arms J71 Core. Existují ještě další modely, například J72 Core, která vypadá stejně, ale má sklopnou pažbu z kovu a je to takový ten klasický trojúhelník. Pak je tu například J73, která vypadá v podstatě stejně jako tahle, jenom má kratší hlaveň a kratší předpažbí, tudíž je taková kompaktnější. Ale samozřejmě vnitřní díly, jak jedničky, dvojky, tak trojky, jsou naprosto stejné, takže jenom na vás, po které sáhnete. Cena tohoto modelu je 3750 Kč, váha je krásných 2570 gramů, délka zbraně je takto 71 cm a při rozložení má 94,5 cm, je to docela macek. Ústřelová rychlost tohoto AKčka je 100 metrů za sekundu, což je trošku méně než bývá zvykem, ale není to nic hrozného, s čím by se nedalo hrát. Konektor pro baterii je samozřejmě malá Tamiya. Kdo by nevěděl, tak Spexna dělá zbraně v různých řadách, kdy One je ta nejlevnější, tedy základní, a pak tu máme tu nejlepší, což je Edge 2.0, která je ta nejdražší, ale také nejlépe vybavená. Řada Core je přesně uprostřed této řady, takže je to taková zlatá střední cesta. Řada Core se vyznačuje tím, že je stále cenově dostupná. Má například rychlou výměnu pružiny pomocí ESA systému, kdy v případě sklopné pažby je to opravdu chvilka, protože rovnou ten šroub vidíte. Samozřejmě vnitřní díly, jako jsou například ozubená kola, hřeben pístu, válec nebo trn pružiny, tak ty jsou samozřejmě z kovu. Tělo je pak vyrobeno z polymeru s vysokou hustotou, tudíž je trošku kvalitnější, ale i přesto najdeme na zbraně některé díly kovové, jak si ukážeme potom v detailu. Mechabox je samozřejmě klasická V3 od Orionu. Zbraň je od výrobce připravená na používání 11,1 V lipol baterie. Já osobně bych však ale doporučil spíše 7,4 V baterii, protože mi přijde, že s 11,1, když střílíte fakt jakoby rychle na semi, tak to ta zbraň nestíhá, nebo já si to aspoň takhle myslím a přijde mi to tak, takže já bych radši používal 7,4 V baterii, ale výrobce říká, že můžete používat i 11. Teď už se podíváme na obsah balení. V balení máme katalog Spexna Arms, nálepky se zbraněmi od Spexna Arms, samozřejmě bezpečnostní manuál, výtěrák hlavně, náhradní pružinu M90, například do budov, točný plastový zásobník na 380 ran a pak samozřejmě samotnou zbraň. Bohužel AKčko je tak dlouhé, že se mi do záběru ani nevejde, ale nějak to zvládneme. Začneme zásobníkem. Zásobník je naprosto standardní, je z plastu, je na 380 kuliček a je točný, jak jsem už říkal. Na zásobníku se mi líbí jeho povrch, kde je zdobený malými logy Spexna Arms. Takový hezký detail. Hledal jsem také informace o kompatibilitě zásobníků jiných značek a většina zásobníků podává bez problému. Jak jsem říkal, zbraně hlavně z polymeru, ale máme tady i kovové díly, například tento horní kryt, kdy při sundání tohoto krytu vidíme jak kousek komory, tak i mechaboxu a samozřejmě místo pro baterii a konektor tam je, jak jsem již říkal. Také kompenzátor, vnitřní a vnější hlaveň, tento dílek na čištění, nebo u reálně je to asi na čištění. Tento kloub z kopné pažby je také z kovu. Z kovu jsou také díly jako například přepínač střelby, spoušť, lučík, výpust zásobníku a samozřejmě ty vnitřní díly, jak jsem již říkal. Jedná se o klasického kalacha, tudíž zde nenalezneme žádné ryslišty. Máme tu pouze tuto boční lištu nebo montáž, díky které si dokážete tu ryslištu jakoby nahradit nebo vyrobit, dát ji takhle sem. Mířidla se dají takto samozřejmě štelovat a jsou z kovu, to se mi moc líbí. Pažbička je z plastu a drží se příjemně, je dokonce i na větší ruku, což je super, ale mně osobně se moc nelíbí její materiál, přijde mi jako takový laciný plast a ani se mi moc nelíbí ten spoj, kdy přesně uprostřed je vidět to, kde si ten plast spojil. Například u M4, kterou mám, to vůbec vidět není, ani to není poznat po hmatu. To samozřejmě neznamená, že je pažbička špatná nebo že by byla nefunkční. Jenom je to takový detail, který jsem chtěl zmínit. Dále tu máme sklopnou pažbu, sklopíme ji tímto tlačítkem a zacvakneme ji tady za kovový zoubek. A pak pro odklopení stačí zmáčknout toto tlačítko a odklopit ji zpět. Bohužel já konkrétně jsem chytil špatný kus. A pažba se mi takto lomí, i když se jí třeba jenom dotknu ramenem,
ale jedná se o vadu jenom tohoto kusu, takže se nemusí bát, že by to měly všechny kalachy této řady. Po natažení závěru se nám ukáže komora a jenom takto posunutím si štolujeme hop-up, takže velmi jednoduchá záležitost. Kryt závěru lze otevřít pomocí tady toho tlačítka. Pod krytem vidíme, jak už jsem říkal, komoru, mechabox a místo pro baterii. Je ho tady docela hodně. Nelíbí se mi, že když je kryt nasazený, tak má dost velkou vůli. A dokonce se mi i stalo, že když jsem střílel a zkoušel jsem na semi trošku agresivnější a rychleji střílet, tak mi celý tento kryt sám spadnul. What the fuck? Nasazení na zbraně je jednoduché, ale musíte se naučit ten správný grip toho, že přední část toho krytu musí padnout přímo do tady té drážky a až potom teprve tlačit, aby se zacvakl. Takže nejdříve do drážky a pak tlačit směrem do zbraně a dolů a poté už drží. Dávejte si také pozor na zbrklé natahování závěru směrem takto nahoru, protože vám může takto vyskočit celá páka závěru. Pokud by se vám to stalo, tak si musíte sundat kryt toho závěru a takto to tam vrátit zpět. Nejhorší věc, co jsem na zbraně našel, je ale tato část u té sklopné pažby, kdy nevím teda, jestli je to kov nebo plast, ale je to hrozně ostré. Má to hrozně ostrou hranu, to samé i tady. A když zbraň berete bez rukavic, nebo když já jsem ji bral bez rukavic, tak jsem si několikrát pořezal o tady tu část. Takže buď ji berte s rukavicemi, anebo bych to doporučil nějakým jemným brusným papírem trošičku zbrousit, prostě tak, aby nehrozilo žádné zranění. Co se celkového zpracování týče, tak je to naprosto přijatelné a zbraně v pohodě použitelná, ale musím uznat, že například levnější Spetsna Arms Flex F03, kterou jsem měl test, měla lepší zpracování a nebyly tam v podstatě žádné vůle, kde tady vůle jsou, možná je to tak schválně, aby to bylo realističtější, ale to bohužel nevím. Každopádně opravdu lehké vůle tady na tom těle jsou u toho předpažby, i jak vidíte takhle, když s tím hejbu. Ale zase na druhou stranu, vy s tou zbraní chcete střílet a ne tady zkoušet, jak moc pevná je nebo není. Takže to je takový spíše detail a teď bych se spíš podíval radši na to důležitější a to bude střelba. Tak se podíváme na samotnou střelbu. Dneska střílím na 30 metrů, samozřejmě do standardního terče A4. Kuličky mám 28, tak uvidíme, jak to půjde. Točáky. Kdo chce točáky, kámo? Dávejte tam všichni výrobci ty tlačáky. Budeme všichni šťastnější. Tak zkusíme si ještě dávku. Ať vidíme, jaká je kadence. Tak myslím si, že to by stačilo. A můžeme se podívat na výsledek. Tak jak můžete vidět, tak terč to moc nedal. To Fallout toho docela zničilo. Ale ze začátku, jak neumím pracovat s těma AKčkovýma mířidlama, ani nevím, jak je pořádně nastavit, protože jsem AKčko nikdy neměl, tak to lítalo jakoby někam sem, takže jsem po těch dvou kuličkách už prostě mířil podle toho, jak to lítalo a pak už to lítalo krásně rovně, takže to je jako super. A myslím si, že to takhle na ukázku střelby stačí na těch 30 metrů, můžete vidět, stál jsem mě až tamhle vzadu na těch 30 metrů, tak si myslím, že to je fakt super. Střelba dopadla mnohem lépe, než jsem čekal. Opět je tu hlaveň 6,03 mm a je vidět, že funguje naprosto skvěle. Po nastavení hop-upu, když jsem s ním jenom tak náhodně posunul, tak střílela krásně rovně na 40 metrů jak pravítko. Tohle to fakt Spetsna umí. A ani kadence nebyla úplně špatná, jak jste mohli vidět. Samozřejmě to způsobeno hlavně tou baterií, ale nebylo to vůbec nic špatného a střílelo se s ním fakt pěkně. Každopádně, pokud máte rádi kalachy a chcete solidní zbraň, která už v základu má dobrou kadenci a super přesnost, tak si u Spetsny určitě vyberete. Já osobně bych do této zbraně nešel, protože nemám rád styl AKček a navíc tento konkrétní model je na mě strašně dlouhý. Ale samozřejmě pokud vám to vyhovuje a líbí se vám to, tak určitě do toho jděte, neuděláte chybu. Tak jo, to už bude pro dnešní video úplně všechno. Já vám moc děkuju za zhlédnutí a budu se na vás těšit u dalších videí. Mějte se všichni moc hezky a zase někdy. Tak čus.